Ten technický panel má dnes tedy velké slovo. Nejzajímavější osobností, která v něm je, je Sergej Ponomarenko, který vykonává úlohu asistenta technického specialisty. Uvidíme, jak posoudí svoje krajany Jelenu Ilinichovou a Nikitu Katsalapova. Bronzoví olympijští medailisté. Jemu je 22. stále teprve 19 let. Choreograf je Nikolaj Morozov. Ale. No a to je tedy velká ztráta. A tím přišli zřejmě o titul. Ale ani ten druhá část kickstepu se mi zdála, že nebyla úplně rytmicky přesná. Se potom podívám na to technické hodnocení. No. Tak, to je tedy nečekané rozuzlení. Musíme si vzpomenout i na Twizzly z mistrovství Evropy ve volné jízdě. Tam to ale bylo, pokud se dobře pamatuju, Jelenou, která ano, pokazila. Ale rozhodně ne tolik, jako tady. Tady, tedy, co jsme předtím viděli, málem srážku, tak tady to bylo vyloženě. Se srážkou ten Twizzle nemá splněné vůbec žádné požadavky a bude v podstatě za nulu bodů, respektive nemá dostatek těch, ty série musí být dvě nebo tři, když to řeknu, tady byla jedna, takže prostě Twizzly se dnes nekonaly, no a bez Twizzlů to je nějakých sedm bodů, sedm možná i sedm a půl na téhle úrovni. Tady možná nejenom, že přišli o titul, ale v té konkurenci, co tady bude,
tak i medaile se trošičku vzdálila. Neříkám, že tedy je nedosažitelná, ale nesmí si dovolit už asi ani nejdrobnější chybu ve volném tanci. No a teď jsou tu ty twizzly. Ona musí být série a mezi, nesmí být tady v krátkém a tím se stalo. Oni se srazili bruslí. Já jsem si to myslela, teď je to dítě krásně zpomaleně a tím on už nemohl v těch twizzlech pokračovat. A smí mezi nimi být pouze jeden krok, protože to by bylo nejzdě, mohou být až tři. Teď ještě asi se dostanou na první místo. Škoda, že jsme neviděli Morozovovu reakci přímo na ten moment. Ta by byla asi zajímavější. Teď se dostanou na první místo, ale nevydrží tam. Téměř jistě, no. Tady rozpaky, samozřejmě. Co jiného. Známka 65-67 na olympijských hrách, to bylo 73 bodů. Tedy přesně, jak jsem říkal, 7,5 bodů. No, budou mít co dohánět. A v tancích na ledě se to nedá tak úplně dohnat.